pečovatelky není jen povolání, je to poslání. V Senior Centru Pohoda vytváříme místo, kde se dobře žije nejen našim klientům, ale i nám, kteří o ně pečujeme. Tak se pojďte podívat, jak to u nás vypadá. Celý den jsem pracovala v kanceláři, ale toužila jsem po změně. Práce pečovatelky mě moc baví, protože pomáhám lidem a naplňuji potřeby. Práce pečovatelky mě baví a naplňuje. Není to jen o fyzické pomoci, ale taky o komunikaci a naslouchání. V této profesi jsem se našla a neměnila. Ty, o které pečuji, nejsou pro mě jen klienti, ale i moje druhá rodina. Do našeho týmu kolegyně a kolegy, kteří chtějí dělat smysluplnou práci v příjemném a přátelském prostředí. No a pokud vás naše centrum zaujalo, neváhejte nás kontaktovat. Těšíme se na vás.